Ústí nad Orlicí hostilo po 19 letech první kolo národního poháru v karate. Z celé republiky se do sportovní haly střední školy umělecko-průmyslové sjelo 290 závodníků z 53 oddílů. Kromě prvního ze tří letošních národních pohárů, kde v karate závodí dorostenci junioři, U21 a seniori, se konalo i první kolo ligy kumité týmu. Domácí barvy hájili tři závodníci. Marian Olšavský se dvěma vítěznými zápasy se probojoval do finále, kde v kategorii dorostu do 57 kg na svého soupeře nestačil. Jakub Kroulík v kumité muži do 67 kg vyhrál s přehledem první zápas. O finále nastoupil proti českému reprezentantovi z Českých Budějovic, který obsadil na letošním mistrovství světa 9. místo. I přesto Kuba prohrál těsně 2-1 a získal 3. místo. Nejlépe si počínal z domácích Honza Vaňous v seniorské kategorii do 84 kg, když vyhrál oba dva zápasy a zaslouženě zvítězil. Podle svého umístění se všichni tři domácí závodníci zúčastní mistrovství republiky.